Krásný den, naši přátelé, s polovičním životem. Řekli jsme si, že se do toho vrátíme a dneska taky vlastně s takým polovičním životem. Oba dva jsme takový nachcípaný. Luko teda asi trochu víc než já. Promluv. No, tak jako možná to bude slyšet. Ano, jsem to já, vy byste mysleli, že mě nahradil někdo jiný. Ne, je to Luko, jak ho znáte. Ale je to on a jsem to já. A Luko, ty máš teda podle mě teďko trochu výhodu. Ty máš výbušný barel, je? Je to tak? Je to tak. Jo. Já mám pneumatiku. Jo, jako já mám pneumatiku. Já vím, jak máš rád ty autáky, tak jsem myslel, že tě potěším, ale já nevím, že já bych měl rád výbušný sudy, Lukáš, je, jak si to mám vyložit, ale, tohle. Ale počkej, třeba to není výhoda, já totiž nevím, kdybys po mě tu gumu hodil, no. Jestli mi to jako nerozbouchneš. To já nevím, ale takže tak. Odpočítáme to, jo? OK. Takže tři, dva, jedna, bum! Jsem živej! Yes, guma! Ja, wise! Sudík! Sudík! Převálcován. No jo, no, takže ty máš rád výbušný sudy, jo, říkáš? Miluji výbušný sudy. Samozřejmě, když je nesu spíš, než když jako na mě letějí. Jo, aha, počkej, a no, to mě teda ale jako potom mrzí, co ti udělám? A do prčic. Chytám! Ty krávo! Příška. Pěkně se to střetlo. Pěkně se jinak to střetlo. Samozřejmě s tím nachcípáním se pojí to, za co se omlouváme, že asi tych budeme vole, loď. Cože se s tím pojí? Že budeme nejspíš pokašlávat, nebo já určitě, mě to dráží docela, takže se pokusím to nějak držet, ale za občasné pokašlání, možná že prochrchlání úplně. Víš, co dráží no. Mě? Se omlouváme. Že vyhráváš. Ale vyhrávám, já vím, jo. Macha koule, ty vole. Au. Wow, tebe se jim ta koule. Mrška jedna. Já už jsem myslel, že jsi... Co? Jo, jasně. Že už si odlítla úplně dávno pryč. Martin ve vteřině přemýšlel, co to je vlastně pramice? Ne, já jsem zjišťoval, co jsi vlastně řekl. Jo. Já jsem ti rozuměl tak na půl pravice a říkám, cože? Jaká pravice, ty vole? Co to mele ten kámolko? Cože, co říkáš? Jaká politika? Jo, takhle. Přitom víš, že jsem levák, ty vole, ten kretén. Nerozesmívej mě, kámo. Jsem tě rozesmál, co? No to já poznám. No jo. Tak kde seš ty? Kulichu. Kuli hrachu? Já jsem venku. Kundichu. Já jsem taky venku. To je náhodička, panečku. Ty seš venku, jo? Oba venku. Ty, já chci tady po tom kontejneru vyšpat, tomu to nejde. Do pytle, ne, jsem vevnitř, v pohodě. Aj, teď si zapamatoval, kde je ten vchod. Má to dva vchody, Lukáši. Oba se zavírají. Ukončete nástup do pytle. Ty vole, jsem se lekl. No, já jsem se taky lekl. Nicméně, teď už mě to trošičku stíží. Je tady vchod, já jsem byl asi toho tím jedným a asi k těm budu muset jít znova. Stihnu to ještě? Já nevím, já se na ně nekoukám. Kouknu se. Ne! Stihneš to v pohodě. V pohodě. Změna toho tónu mě trošku děsí. Teď už se to asi takhle začal zavírat. Já jsem spadnul. Já nemůžu vylízat ten žebřík. Co mě tam překáží? No, do pytle. No, hlava. Pořád hlava? Je to dobrý. No, nevím. Tyhla? Do pytle. Ty vole, tři životy! Vylez! Tam je tvůcha. Nevrkinka! Pohoda. Jseš vevnitř? Jsem vevnitř. Dobře, já ti to přeju. Oni mě nezabíjí v té ráje. Až se otřáslo tady všechno, ty vole. Teď toho nic moc. Pohoda. Už to přešlo. Ale! Pěkný. Polica mě se jimula, ty vole. No co polica? Vozejk. Celý vozejk. Tak počkej. Ale, pisoár. Máte rádi pisoáry? Cože, jako na volizování nebo na co? To nedělej. Ale pramice se tady nese. Máš rád loď? No prčec! Máš rád palíčky?
šipečky. Ty vole, ty vedeš 4-2, tyjo, to je. Jednak mimochodem hrajeme na 20, jo, takže... Já, pohoda. Slyšel jsem tu šipici. To se ti zdálo. Ty vole, sem se dá jít. Kam se dá jít? Až hrozně moc daleko. Tam co jsem utek. Uh-huh. To je šipici, tak se tam dá jít, ale je to hrozně daleko to vede, já jsem tady nikdy nebyl jako v multiplayeru. Jako v tom tunelu? No. Ten main tunel, který nejdeš nakonec z druhé strany, ne? Ne. Já bych se tam šel podívat, ale já mám pojď. Já mám dobrý místo. Ne, pojď. Já jsem toho spadnu. No ale. Tak v pořádku, pojď. Jdu, nezabíjejme se, prosím. Ne, zabijem se, prosím. Dobře, počkej, já mám taky šíp. No co, že máš šíp? A kam jsi myslel daleko, jako dáme nahoru? No dozadu se tam dá jít. No teď pohodě, ne? No dítě, ty vole, ty debile vole! Tady to stejně končí, tady nic. No teď jo, ale tak já jsem nevěděl, že se dá jít tak daleko vůbec. No dobrý, hele, tak zabijíme se, jo, dále. Jo, dále. Jasně, to víš, jo. Jo, prosím tě, držu buď, jo. Jo, víš, jo. Luko podle mě vyleze z toho tunelu. Myslíš, jo? Do pytla jsem se tady šprajcnul. Tak možná nevyleze z tunelu. Herdek, Filik, Filuta. Kde je? Kde je ten kulik? Vezeš! Už jdu. Ty. Kušiš vode. Pozor! Aj, já jsem to viděl. Jste na poslední chvíli trošku? Jsem skoro mrtev. V pořádku. Abych tě utěšil. Dobře, mě došly šípky. Ale jako zbylo mi jenom 15, jo, kámo, Luko. Já se napiji. Pije. Wow! Žádná volha. Nebudeš hrát s volhou. Ale bojdu! Fajn, boj volhou. Jasně, vole. Přehazovaná. Vybíka. Jo, ojc. To si tak hraješ, vybíku s autem. Přesně. Sakra. To je špatný, hej. To je za tebou, ty vole. Wow. Jako ubral jsi mi? Jo, ty mě taky. Ty krásu, jak se to vznáší, be. Au, a znova. Ale mám furt dost. Kolik máš? 70. Jo, tak to jsi na tom hůře, že já... What? Super! Jo. Já mám 90, tak to je v pohodě. Ohou! Ohou! Je to! Až se mi z toho změnil hlas. To je takový ten mužský chraplá, víš co? Jo. Ah. Ty vole, to je nebezpečný. Luka, uteč! Ajaj! Upistolován zaživa. Upistolován zaživa úplně do mrtva, ty vole. Úplně do mrtva. Wow, a tady se dá jít? Co do toho tunelu, to já vím, no. Ne, tady nahoru. Ajaj! Jsem tady za šprajc mezi... Do pytle, pramice, tam jsem šel se sudem hořelem, zasek jsem se u pramice, mezi takovýma... Jako politik, ty vole, zase. Mezi špalkama jsem se zasek a sud mi z toho vyletěl z ruky. Špalky tak. A sud? Tohle zase ten žebřík. A já si vzpomínám, že tenhle žebřík mi jako disky prkul. Jaj! Au. Proč to děláš, ty? Nelidu. Ajaj. Možná už je čas. Ty nežide. Nežide. Už je čas. Jako Ivan Hlas. Do pytle. Jejej, ono se to zavírá. Jejej. Ty vole, jede to dolů. Chceš to podržet? Já tam dám cihlu, jo, mezi to. Do prčic! A ještě se sprej zabil sám, ty vole. Kam se jenom skovám? Nevím, já tam dám cihlu. Tady bych to mohl přečkat, tady je to takový tajemný... Ne, cihlo! Cihličko! Cihlička. Ach jo.
Ty nejseš vevnitř, co asi? Vole, co to tady je? Já jsem tady skovaný, tak to nepomohlo. Já jsem tam měl nějaký bug. Blbá skovka. Místo těch vrat, o, už tam jsou zase vrata. Místo vrat jsem viděl to do nitru. Do nitra tebe? Ne, to nechceš vidět do nitra mě. To asi ne, no. Plný chrchláků. Jo. Tak hele, já už vedu, tyjo. Zdenadání. Ale už mám dvakrát tolik, Lukáši. Tady těch 20 bude docela hardcore. Pohoda. Ne, to potom urychlíme, jak se to naučíme zase, tyjo, tak to urychlíme. Od desítky to už půjde jedním šmahem, ty vole. Od desíti k pěti. No, ty jdeš od desíti, s tebou to jde od desíti k pěti. No, spíš k nule. No, nebo no. Tak pojď. Action. Slyšel jsi celou dobu? Jo. Já měl nějaký connection problém trošku. Jo, já jsem slyšel, tak pojď. A pak už to bouchlo, ty vole. Já jsem měl ten cud a on se zasek. Zrovna v letu. Aj. Já si umřu, řekl bych. Jsem skoro mrtvý. A jo. To skoro už bych mohl vyřadit. Tak to skoro přetavíme na skutečnost. Luku, já tě přetavím, ty vole. Tak pojď. Jdu. Tě přetavovat. Já už dup. Luka už je hotový. Přetaven na sračku. Jo, Luka už je hotový. Makový. Ha, Martin. Ty bylo tak daleko, jo. A kde, jo. Au. Ty vole. Dobrá trfa. To jo, no, já jsem musel mířit dost jako před tebe. Jsem počítal s tím, kudy půjdeš. Ty jsi tak vypočítavý. Jo, já jsem vypočítala svině, ty vole. Mrška vypočítala. Mrška jako, jako typická ženská, no. Cože? Ale... Kaškašk. A, pojď. Martine? Lukáši? Hele, tady je raketa. Tady je raketomet. Tady je raketomet někde. No, sebral jsem raketu, takže by tady měl být. Tak po mě můžeš házet rakety. Super. Konečně po sobě můžeme házet rakety. Jú. Tak to tady ale někde. Ale druhý vchod. Bude asi zavnitř ty, ne? Ale tady třeba. Trochovku s barvou, prosíš? Ne, dobrý, děkuju. Lavičku? Les. To pytle se rozbila. Ne, se rozbila, já jsem ti rozbil. Co ty druhý vchode, vole? Nic, ale tak. Jej, viděl mě. Au, trefil mě. Jak ses tam dostal, ty vole? Po žebříku. To máš žebřík? Takový malý z boku. Z boku? Jo, no Kristo, ráda by žebřík. Aha, no jo, ty vole. Nevěděl ani. Jsi tak chytrý člověk. Jsem nejchytřejší. Tak to zase bych nehodnotil toto. Já jsem učil Hawkinga. Já asi nemám co na to říct, Lukáši. Jej! Dole! Lexus. No, Lexus, jako což? Hidej! Metku. Ty vole, hajzl. A přímo do kosti. Jak se na tom? Výborně. Sedím na hajzlu tady. Super. Ty sedíš na hajzlu a čekám, až se mi tento... Jej! Au! Já jsem se hlavu o ten vozejček. A zase udělal jsem... Cože jsi udělal? Andělíčka do sněhu. Tady není sníh, Lukáši. Jak se podívej. Já tě vidím jinak. Jinak. Ty. Aha, pěkná pouza. Letí sud, něco si přej. Pěkný pozer. Pozer. Poser? Hele, už mám 11, teď už to půjde, ty vole, jako nic. No, já mám furt ty 3, to je bezvadný. Už jsem myslel, že jsem našel raketomet. A pak jsem zjistil, že ne. Tady někde musí být přece určitě. No jo, tak jako jestli tu jsou náboje, tak tu někde bude. Přece určitě. Svině jedna raketometčí.
Hej, minule, jak jsme hráli vlastně ten lockdown, tak tam je ta, ten skrytej raketomet. Jo, já vím. Já jsem plně nešel záměrně, aby to bylo fér, víš co. Luko, ty jsi prohrál. Ten je v tom... Luko, ty jsi prohrál. No, ale... Aby... Teď je to nemění se tom, aby to bylo fér. Jak znova, jo? Ty jsi prohrál. Jo, ten je v TT, ten je v tom šachtě. Já vím, v té šachtě, no. Značka. A není třeba v záchodu ten raketomet? Já nevím, kde by mohl být. Mrcha jedna. Já, něco mě napadlo, kde by mohl být. Jo? Vážně? A tak. Zkusme se podívat. Já už jsem tady teda taky prohledával teďko. Já to nejdu. Tady není. Výborně. Ale to nic neznamená, počkej, je tady... No znamená to, že tam není, Lukáši. Je tady těch možností více. To jo, ale... Pokus číslo 2. O, revolver jsem našel. Jo, tak to o tom vím už dávno teda, Luko, jako. A šípy. Kde je, Luko? To asi víme teďka všichni, že? Revolver vím, kde je a šípy vím, kde jsou, takže vím, kde seš. Ano, a mám raketomet! A bezvadný, tak teď to vyhrajem všichni. No jo. Jsem tam skočil. Chceš říct, kde je? Ne, to je dobrý. Já jsem si našel dobrou schovku. A potřebuji, aby mě někdo šel hledat. Jej! Dobrý lep! To je výtečně. Jo. Jsem se skoval tam dolů pod tutu. Jsem tam tak pracně vyskočil. A pozor, slyším lázry. Tak pojď. Raketomet je v jednom z kontejnerů. No, to jsem právě myslel, proto jsem na něj koukal, ale asi jsem nebyl v tom... Aj. To je dobrý, vedle. Asi jsem nebyl v tom správným. Asi ne. Vedle. A já už jsem vypotřeboval raketomet. Hej! Je vole! Nebezpečný to, co děláš! Dá sakra, nabíjej! Nabíjej, proč se nabíjíš tak rychle? Trubko. Ach jo, to je pravdě... Jo, počkej, v kontejneru jako takový ten dlouhej podlouhlej? Čím... Ne, jako vleze... kam vlezeš? No, jako z boku do něj vlezeš, nebo ten, jak ses divil, že má žebřík? Ten, jak jsem se divil, že má žebřík. Jo, no tak do těch jsem první začal líst, no. No. Umři! Ty taky! Jo, kde seš? Kam ses? Vypařil, tamhle je! Já jsem ti vypařil. Já vypařil, já mám furt ty tři body, to je bezvadný. To je super, no, ale víš, že jsi měl... Lukovi, co mi vadí, že vyhráváš, jako no, pohleda, víš co. Ale víš, že jsi měl 4 jednu dobu? No jo, jsem díky tomu hodu, nepovedeném hodu, sudem, pohledem přišel. Aj, to jsme bug. Já tě odbugím. Aaaa, ah, ty vole. Už letěl zapálený, tyjo. No. Akorát střílíš na blbou místo, aaa. No, já jsem to vyhodil dobře a ty jsem mezi tím útek. Chytej, cihlu. A. Chytej kulky, ty vole. jsem se chytnul za kulky. Jo. A jinak, oho, přímo do čeníku. 16. A přímo do čeníku, já jsem se nesíchat jen rozkoukat. A 17, ty vole. Ajaj. A přímo do čeníku. Hele, raketomet, bez toho. Tak to teda ne, ty vole. Ani mi to nedalo moc práce. Aj! Kurdeš. Nula. Herdek. Chytej! Já tě zabiju. Umři! Ah. Umřel jsi? Ne. Já si řík... Jo, ha! Mám opáčit, no počkej. Jdeš tím rážnu, ty vole. Kolik ti zbylo? 35. Hovado, vole. Au, jo, kámen. Já teď jak jsem tam střel tu raketu. Pohoda. Tam na to místo, kde jsi byl, tak tam byla totiž mrtvola někoho.
A teď nevím, jak jsem tam střílel, ta mrtvola vyletěla do vzduchu a říkám, ty vole, on umřel, není to nenapsal, on nic. A on to nebyl on, chytej! Zase Bůh? Jsi Bůh. Jaké bugy dneska. Bugy, bugy, sudy. Zajíci? Už si zkouknu všechny ty kontejnery, asi těžka, co? Ha. Chytej! Ty taky! Granátek. Mami, chytej! Do pytle. Oh, ty vole! Ty jsi s ním do toho kontejneru. Ty jsi s ním vyplnil konťák, ty vole. Já jsem viděl, jak vylítla na ten kámen a od toho kamenu někam do vesmíru. Kámo, víš, co je fakt jako smutný? Ano, vím, že začí bod, to jsem... Aj! Bod se blíží, cítím to v kostech. Do pytle, ne, počkej! Ne, já si poslední bod dám tímhle s tím znepokojovákem. Něco jiného smutný? Ne, ne, ne. To přesně tohle je smutný, no. A že jsi nenašel ten? Jej, tady je! Ne, když jsi doprdelal! Dámy a pánové, doufám, že se i tohle video líbilo, mějte se krásně a co, Luko, cože? Protože jsem lepší prostě.